Zobrazovací metody v pneumologii jsou nedílnou součástí plicního vyšetření. Nejčastěji používáme prostý snímek hrudníku neboli rentgen. Pokročilějším vyšetřením je potom výpočetí tomografie neboli CT. Zobrazit plíce potřebujeme hlavně z důvodu toho, abychom zjistili, jestli se zde nenachází různé patologické útvary, jako různé konsolidace, nádory, infiltrace a další. Všechny tyto nálezy nás potom mohou nasměřovat k diagnoze, jako je například zápal plic, jako je například nádor anebo některá další onemocnění. U pacientů s chronickou obstrukční plicní nemocí je například také důležité provést rentgen hrudníku anebo provést dané CT vyšetření z toho důvodu, abychom byli schopni zjistit, zda takovýto pacient netrpí rozedmou plic neboli plicním emfyzémem. Tato vyšetření jsou bezbolestná, jsou velice dobře snášená pacienty. Pacienti se nemusí bát radiační zátěže, protože moderní přístroje mají podstatně nižší dávku záření než starší generace přístrojů. Takže pokud vám lékař indikoval toto vyšetření, určitě doporučuji neváhat a podstoupit.